Štěpánek narozeniny. Tak já přeju Štěpánkovi všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky a hlavně, aby mu to dobře hrálo. Tak já bych chtěla Štěpánovi popřát všechno lepší k narozeninám a tahle party je fakt hustá. Tak Štěpánku milovaný, přeju ti hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky, úspěchu a všechno, co se tvoje srdíčko přeje, doufám, že se ti to vyplní, opravdu tě ze srdce přeji. Já vás všechny miluju a to by přeju všechno nejlepší. Štěpánovi všechno nej, je to kamarád a takový zůstane. Volá se Mr. Diesel Showcase, Štěpán Vizír Vizár, vizíráte, vizíráme. Ty stůj dole, otoč se k nám zády, čelem publiku. Přátelé, toto... Ještě ti to dopředu. Ukloň se. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Přátelé, já budu tlumočit jeho slova. Udělali jste vám velkou radost! Jsem mladý, chce se mi brečet! Všechny vás miluju! Já mám dneska narozeniny! A nevím, co se tady bude dít! Přátelé, pojďte, všichni zaspíváme Vizátovi, všichni to dobře znáte. Vizat má dnes narozeniny, hej, Vizat má dnes narozeniny, hej. Jdeme na to, 3, 2, 1, Vizat má dnes narozeniny, hej, narozeniny, hej, narozeniny, Vizat má dnes narozeniny, hej, a přidáme, hej, a přidáme, hej, Vizat má dnes narozeniny, hej, narozeniny, hej, a přidáme, Vizat má dnes narozeniny, hej, narozeniny, hej, a přidáme, Vizat má dnes narozeniny, hej, narozeniny, Haló, to bylo Hořec! A tleskáme všichni Vizátovi! Vizat má dnes narozeniny, hej, narozeniny, hej, narozeniny, a Vizat má dnes narozeniny, hej, narozeniny, hej, narozeniny, a Vizat má dnes narozeniny, hej, hej, a velký všichni mu popřejte, udělejte frontu! Takže já bych vám chtěl moc poděkovat za skvělou atmosféru, protože vždycky na to ty exibice na těch diskotékách baví, když nás lidi jak pozbuzujou. Tak přátelé, kdo by chtěl CDčko, může přijít sem k nám. Máme pro vás omezený počet CDček a já budu být hlasná. Přátelé, a vy se taky bavte, DJ Marky! Ahoj, vydařila se super, přišlo dost lidí, všichni známí, který jsem chtěl, tak jsem tady měl. Přes CDčka taky super, pokřtil mi ho několikanásobný mistr světa tajského boxu Jirka Žák, za což mu moc krát děkuju, super vystoupení a díky všem přátelům, kolegům, známým i části rodiny, která přišla, podpořila mě, ale taky majitelce Hance, provozákovi Kamilovi, veškerému personálu klubu Etáž, který se tady celý rok o to stará a všem fanouškům
fanoušků, který prostě chodí a paří, chlastají a baví se v klubu Etáž. Děkujeme všem, bylo to fakt super večer a já doufám, že budu také chodit každý večer po celý rok.